Jaká úžasná noc. Hvězdy svítí a cvrčci cvrlikají. Nádherná letní noc. Noc jako stvořená k posezení s přáteli a k vyprávění příběhu. Jo, ale my jsme se tu nesešli proto, abychom žvanili o letní noci. Přestaň chytrolíne, Mazlík to považuje za romantické pí. To považuji a jak, ale to pochopí jenom ten, kdo má citlivé srdce. Za mě si mluvte, o čem chcete. Já stejně vím, jak to dopadne. Ale já ne a chci, aby Magnus začal už konečně vyprávět. Ano, prosím, Magnus, začni vyprávět. No dobrá, když se dokážete chvíli nehádat a poslouchat, tak začnu velmi rád. Apollo se před Zlatopérkou zesměšnil, je to tak, pí? Přesně, nechal jí v nebezpečné situaci na holičkách a tak se stalo, že malé ošklivé káčátko Zlatopérce už podruhé zachránilo život. Co pak není nikdo vzhůru? To ten Leno Caruso jistě jako vždy zaspal a ráno vůbec nekokrhal. No, ten něco zažije. Caruso! A co je? Co by mělo být? Přece to, co každé ráno, je jasný den a ty si ještě nepokrhal, měl by se vstydět. O čem to mluvíš, milá ženo? Jak může být jasný den, když slunce ještě nevyšlo? Možná v Číně, Caruso, ale tady už vyšlo dávno. Ženo, ty a ta tvá fantazie, zamysli se nad sebou, proč vždycky tak těháníš? Tak se podívej laskavě na budík. Chceš ještě pořád stvrdit, že přeháním? Kikiriki! Kdybych věděl, proč vždycky, ale vždycky zaspím. Jsi přepracovaný, jdi k doktorovi. Ano, drahá, velmi dobrý nápad. Dělej, hni sebou, jedeme na dovolenou. Dovolenou? Přesně to potřebuji, má nejdražší. Zase
začínáš s tím kvákáním? Venku je nádherné ráno a vy ho zmeškáte, vilenoši. Já zůstanu v posteli. No tak už vstaňte. Máma má jistě hotovou snídaní. Až zavolá, tak vstanu, ne když to chceš ty. Tak vy ji chcete nechat čekat? Přestaň s tou šikanou, ty šedivý otravo. Otravo? To tedy ne, já se jenom snažím být poslušný syn. A vám by také neškodilo být trochu poslušnější. Zavři zobák, troubo. Tak si tu zůstaňte. Dobré ráno, můj holku, kde jsou tvoji bratřičci? Ty jsem probudil, ale nechce se jim ještě z postele, přitom jsem jim řekl, že snídaně už je na stole. Je mi líto, ale budeš muset zajít nahoru sama, musíš je dostat z postele, mě neposlouchají. Ano, tak začni snídat. Oh. Hej! Ta zelenina už mě opravdu leze krkem. Co je to za odpornou zelenou přečku? Pilinky. On mě snad považuje za krávu. Nic jiného jsem v zahrádce nenašel, velmi chytrý. Kolikrát ti to mám opakovat, že chci cítit mezi zuby něco pořádného? Tak dobrá, zítra ráno zajdu na trh a koupím trochu špenátu. Budeš si olizovat pracky po mé špenátové polévce. Ten je také zelený, já mluvím o čerstvém mase, rozumíš? Ale velmi chytrý, kde ho vzít a nekrást. Dlouho jsme nic nelovili, čarovat neumím. To je tedy fakt, celou věčnost jsme už nic neulovili. A komu za to asi můžeme poděkovat? Samozřejmě tobě, ty hňupe. A zničíš mi moji čepici. Budu se starat o tvoji čepici, když mám tak obrovskou chuť na něco grilovaného. Když je to tak, seženu ti nějaké baklažány, ty se dají také grilovat. Já mluvím o mase, ty hňupe. Pamatuj si to slovo, je to maso, masičko. Au, ty jsi nějaký popudlivý. Vypracujeme plán a potom vyrazíme na lov. Venku už jsem nastražil detonační pást. No, co říkáš, velmi chytrý? Tu jsem vynalezl úplně sám. Je ve dnem noci nastražená a já jsem na ní opravdu velmi pyšný. Moc. Tak blbou past jsem v životě neviděl. Jak to má, prosím tě, pěkně fungovat? Už se o tom přemýšlel. Nakonec krásně vybuchne a proto jí říkám detonační past. No, tak tu věc vyzkoušíme a hned poznáš, že je k ničemu. Postav se stranou, ale hup. Ten má hlavě samé piliny. Porozhlédnu se po jiném kamarádovi. Co se to děje? Jsem přilepený, pryč s tím, pozor, co to je? Kdyby měl velmi chytrý smysl pro humor, tak by se teď smál stejně jako já. Že divák se zamiloval. Netvář se jako by nic, zíráš na Apollovu přítelkyni s otevřeným zobákem. Co ty o tom můžeš vědět? A kromě toho na tom není nic k smíchu. Že divák se zamiloval. Zlatopérky je mi líto, Apollo si ji nezaslouží. Pořád lepší než někdo jako si ty. Přestaň mě už zlobit, nebo se těsně naštvu. Moc naštvu. Dost, to stačí, přestaňte se hádat a snězte tu snídani. Promiň, maminečko. Na tohle! Koukněte, kdo to jde! Prosím, okamžitě se posaďte. Ten Apollo má ale štěstí. Kam pak asi jde? Šedivák se jí snaží zbalit. Máš někam namířeno? Ne, jen se jdu projít. Všiml jste si, jak na ní vyvaluje oči? Nejlepší způsob, jak se zesměšnit. Můžu jít na procházku s tebou, Zlatopérko? Ale samozřejmě, budu moc ráda. Už jsem se bála, že se mě na to nikdy nezeptáš, Káča. Vážně, nechceš mi tím jen udělat radost? Vážně? Podívejte na šediváka, jak se rozpovídal. Co jí říká? Ta praštěná kachna se na něho dokonce ještě směje. A nebudeš se stydět, když tě se mnou uvidí? A proč pak? Cítím se s tebou moc dobře. Díky, že to říkáš, já to cítím stejně. Půjdeme do lesa, je to tam hezké. Jo. Co? Není to zázrak, že je Zlatopérka do mě blázen? Myslíš proto, že jsi nechal v nebezpečné situaci na holičkách, nebo proč? Zmlkni ty, bambulo. A dnes jsi nějak popudlivý. Podívejme se, koho tu máme. Co je ty špekou, nestratil jsi snad něco? Bych měl ztrácet, nic jsem nestratil, hledám přítele. Ten zalezl do některého krtince, protože je tak šeredný. Dělej, padej odsud knedlíku, nezaclání, nebo se rozlobím.
Hledej svého šedivého přítele někde jinde. To udělám, asi jsou tvé přítelky. Řekl tu snad někdo vtip? Na to Pérka má káčátko raději než tebe a má k tomu dobrý důvod. Zapiš si to za uši. Teď, když o tom knedlík mluví, tak mě napadá, že jsme ji už celý den neviděli. Ano, ale nemůže být daleko. Pojď. Malé ošklivé káčátko a Zlatopérka se procházeli po lese celý den. Měli oči jen jeden pro druhého a tak si ani nevšimli, že se mezi tím už dávno setmělo. K něčemu se ti přiznám. Mám ráda váš statek, takový život neznám. Moji rodiče a já jsme divoké kachny. Já vím. Naše rodina žije u překrásného a romantického jezera a není odsud daleko. Jak velice se ti po tvé rodině musí stýskat, ubohá Zlatopérko. O, ano, jistě si všichni myslí, že mě lovci zastřelili a že už mě v životě nespatří. Chudáci, to pro ně musí být hrozné, tak dlouho už o tobě nic neví. Tak proč jim nenapíšeš dopis? Znáš přece Cepelína, našeho pošťáka, ten jim ho předá osobně. Cepelín by je nenašel, káčátko. Je čas stěhování a ani já nevím, kde se rodiče právě teď zdržují. Ale jsem ti moc a moc vděčná. Dodáváš mi tolik odvahy, víš to vůbec? Jo. Ty jsi na mě tak hodná, vím, že za moc nestojí. Ale co to tu povídáš? Ty jsi mimořádně galantní, káčátko, a velmi hezké. Prima, tak ti ji přebral, třída. Jsi můj přítel nebo jeho přítel? Randí s mojí přítelkyní a ty řekneš prima. Tak něco dělej. To udělám, ale musím si to promyslet. On mě hrozně urazil. Smí mě urazit? Ne, to nesmí. Musím najít řešení. A sice jednou provždycky. No prosím, to je řešení. No, co jsem říkal? Klidně si říkej, co chceš. Musí to fungovat nic víc. A teď drž klapačku. Pozor. Prima a je to. Co se děje? Lepí to. Dávej pozor, velmi chytrý, za chvíli to krásně bouchne. Vem si to. Ano. Pozor. Nálož musí být vadná, přece měla už dávno vybuchnout. Oh, slyšela jsi to? To je bouřka. Oh, tak půjdeme raději domů, já se blesku a hromu bojím. Něco ti povím, já taky. Toho naplním majoránkou. To je výtečný nápad, ale ten hezoun patří mně. Za nimi. Celou tu dobu se procházelo ošklivé káčátko a Zlatopérka po lese. Do statku se vrátili teprve, když už byla hluboká černá noc. Co to je všechno? Neříkej, že tím příběh končí, to nemůže být pravda. Ne, ne, káčátko se Zlatopérce přizná, že jí miluje, že jo? Na to je káčátko příliš nesmělé. Šlo šťastně a spokojeně spát, ale Zlatopérka samým vzrušením celou noc ani oko nezamhouřila. Nemohla usnout. Jak je to krásné, když jsem šťastná. Co tady děláš, děvče? Nic, jen tu tak sedí. To vidím, ale není na to už pozdě. Je taková nádherná noc a já nemohu usnout. To se dá napravit, mám stejný problém. Proto mi pan doktor dal tuhle šťávu, abych se konečně vyspal. A každé ráno pak vstanu včas, probudím celý dvůr a to krásně. Ta šťáva by mi nepomohla, Karuzo. Ale ano, to neříkej, děvče, co pomůže mně, pomůže i tobě. Láska mi nedá spát, Karuzo, láska. Znáš ten pocit, když jsi zamilovaný. Takže je to srdeční záležitost a smím vědět, kdo je ten šťastný. O, ano, je to malé ošklivé káčátko. Jak, co, co? Jak, co, co? Je dobrosrdečné, romantické, inteligentní, pozorné, odvážné a velmi, velmi milé. Něco ti řeknu, milé děvče, rozhodla ses velmi správně. Šedivé káčátko je vážně ošklivé, ale srdce má z ryzího zlata. To přece vím, Karuzo, já to vím. Blahopři, děvče, mám z tebe radost, ale ještě větší mám z toho, že jsi vybrala káčátko. Zasloužíš si to. Nechám tě teď o samotě. Dobrou. Kolik to mám vzít? Říci nebo malý doušek? Raději doušek. Ty drze hlasičky nás honily celý den. Za to můžeš ty, protože ses před Zlatopérkou předváděla. Když to chceš vědět, zbytečně. To ti nevyšlo. Ty jsi na ní dojem neudělala, ale šedivé káčátko, jo? Jenom dočasně. Jsi si tím jistý?
Ovšem, neptej se hloupě, přesto mi jde na nervy, pořád se do všeho plete. Proč si kvůli němu děláš starosti, he? Kdo? Já? No a kdo jiný? Vypadáš mnohem lépe než ta směšná šedivá věc. Jak se opovažuješ velkého krásného Apola srovnávat s takovým krátkonohým šedivým strašidlem? Tak už se přestaň rozčilovat, já ti to přece říkám pořád, no tak. Ale kdo pak je to tady? Kdybych věděla, že mě malé káčátko také miluje. Cože? O čem to mluví? Drž soba. Teď zmizdám to do pořádku. Ajajaj. Ahoj, Apollo, kde to je ale překvapení. Kde jsi byl celý den, Apollo? O, měl jsem práci, musel jsem zahnat obrovského vlka. Říkáš vlka, ale já žádného neviděla. Použij svou hezkou hlavičku a přemýšlej, sladká zlatopérko. Nemohla si ho přece vidět, když jsem ho já zahnal. Apollo, poslouchej mě, musím s tebou mluvit o něčem důležitém. Jistě, ale nech mě mluvit prvního. Dobrá, když chceš, mluv první. Moje milá zlatopérko, mé srdce bije jen pro tebe. Od chvíle, co jsem tě té hrozné noci zachránil, tak už bez tebe nemohu žít. Řekni, že mě také miluješ? Promiň, Apollo, jsem ti moc vděčná, je mi to líto, ale nemiluju tě. Ty nevděčné dítě, to je tvůj vděk za to, že jsem tě zachránil před lovci a před vlkem? Vděčná ti se? Zlatopérko, ty mě ještě neznáš, ale jsem si jistý, že se časem do mě určitě... Já tomu nevěřím, je mi líto. Že se časem do mě zamiluješ jako každá. No jo, možné je všechno, ale... Výborně, tak tu radostnou zprávu všem oznámíme. Co? Pojď se mnou, udělám to hned. Počkej. Slyšte, slyšte, všichni vstávejte rychle, vylezte všichni z postelí. Podívejte se, Apollo předvádí velké divadlo. Ale o co jde? To nevím. Zbláznil se. Co je tam k vidění? Slyšte, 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 všichni mě poslouchejte. Musím vám sdělit něco důležitého a krásného. O čem to mluví? Moji přátelé, Zlatopérka a já se chceme vzít, a sice zítra ráno, hned jak vyjde slunce. Slyšeli jste to? Ano. A já myslel, že mě miluje. Samozřejmě jste na naši svatbu všichni zváni. No, tak už to v životě chodí. Hurá, hurá, žijí snoubenci. Ano, žijí snoubenci. Máš radost, Zlato? Potřebuji čerstvý vzduch. No, jak tvoje vyvolená přijala nabídku k sňatku, Apollo? To snad vidíš, nebo máš místo očí knoflíky? Je tak dojatá, že potřebuje na vzduch, aby se uklidnila. Tak se ti to podařilo, ty lumpe, ale tentokrát bych tomu nevěřil. Tvůj přítel Apollo dosáhne všeho, co chce. Ty jsi tak fikaný. Velmi fikaný. Velmi. To je neslýchané, tu kachní holku jsem si přece vyhlédl já. Ani ve snu, Zlatopérka patří mě. Chceš opravdu vzít toho nafoukaného Apollo? Nechci a neudělám to. Ale on to právě řekl a já to slyšel. To byl jeho nápad, já s tím nesouhlasím. Já si ho nikdy nevezmu. Zlatopérko, tak proč se nic neřekla? Apollo mi zachránil život a já jsem stále jeho dlužníkem. Nechtěla jsem ho před všemi přáteli zesměšnit. Rozumíš mi, Niku? Ano, ale zítra co budeš dělat? Zítra už budu pryč, daleko odsud. Vracím se domů. Ne, Zlatopérko, to nejde, věř mi, je to pro tebe namáhavé. Křídlo se ti ještě úplně nezahonilo. Ne, kvůli mému křídlu si starost nedělej. Za pár dnů už bude v pořádku. Niku, tohle dej prosím Apollovi. A tohle káčátku. Jestli odejdeš, tak bude káčátko k neutěšení. Ano, to já budu také. Ani nevíš, jak moc mi bude chybět. A ty také. Naschledanou. A dávej na sebe pozor. Pro malé káčátko to bude moc zlé, ale ještě horší to bude pro Apollo, neboť Zlatopérko, já nemám v úmyslu dát mu ho dřív, jak zítra ráno. Caruso, Caruso, Caruso! Tvůj muž je tam naproti, sousedko. Co se to s ním děje? Je už zase přepracovaný. Ne, on vypil všechu šťávu na spaní. Tohle udělal úmyslně. Vždycky vymyslí něco jen, aby ráno nemusel vstávat a pokrhat. Kde
kde vězíš a divá? Ten si právě hledá práci, kdo mě hrůzí. Za mě si mluvte, o čem chcete, já stejně vím, jak to dopadne. Páčátko, kde pak si nesmíš zmeškat velké představení? Když tím myslíš svatbu, tak tu vidět nemusím. Poslouchej, řekl jsem představení, ne svatbu. No a co pak to není to tež? O, ne. Nech mě být, já tam nechci. Pojď, bude se ti to líbit. Apollo, kde pak je tvoje krásná nevěsta? Ta se pro mě dělá ještě krásnější. Tak to se tedy načekáš. Ty se tak divně směješ, co chceš dělat, Niku? Trpělivost, trpělivost, buď trpělivé, káčátko. Netrvá to nevěstě moc dlouho? Ano, taky myslím, přehání to. Ten bude kulit oči. Třeba nemůže najít svatební závoj. Apollo... Přečti si to, prosím. Přečti mi to ty. Ten dopis je od Zlatopérky, píše v něm. Apollo si nefoukaň, nejtahám. Jen proto, že jsi mě zachránil před lovci, jsem ti to neřekla. Já si hanbou propadnu. Tenhle lov? A protože tě nemiluju, ty nafoukaná koule, tak svatba nebude. S nadějí, že už tě nikdy neuvidím, tvoje Zlatopérka. Pés si moc a moc zbaběj. To pés, to bylo ode mě, ale dost dobře se k tomu hodí, že? Nezasloužila si mě ta hloupá. No, příteli, jak se ti představení líbilo, bavil se stejně dobře jako já. Bylo to úžasné. Jsem na sebe pyšný. Ale Zlatopérka odešla jenom tak. Kady, tenhle dopis mi dala pro tebe. Ten je od Zlatopérky a pro mě? Jak vzrušující, co píše? No co asi, že tě miluje a že s tebou prožila nejkrásnější chvíle svého života. Tak už čti. A ty jsi ho četl. Nejméně stokrát. Vždycky začnu brečet, jen si na to vzpomenu. Miluje mě, miluje, juhu, miluje mě, juhurá, juhu, miluje mě a miluje. Když vidím, jakou má radost, už mi jdou zase slzy do očí. Tak co říkáte, pořád si ještě myslíte, že milostné historky jsou nudné? A tvoje nudná není, ale nemá šťastný konec. Historka je krásná, jen když dobře skončí. Neplácej nesmysly, Mrně. Jak může dobře skončit, když je každý jinde? Ano, ovšem, tohle přece říkám od začátku. Ne, to říkám já. Neštve mě, hloupej krtku. Mňam, mňam, asi ptá se káčátku, jestli někdy se Zlatopérko. Samozřejmě, ale než k tomu dojde, tak na statku se přihodí ještě spousta věcí. Vyprávím, tak dobrá, prozradím vám něco málo z toho, o čem budu vyprávět příště. Na statku se objeví poutník s podivným jménem Ploskonohý. A tenhle Ploskonohý má jednu zvláštní schopnost. Přináší neštěstí. Kdekoliv se objeví, tam se stane nějaká pohroma, nehoda a jiná malá katastrofa. Když děti ve škole zjistí, co všechno má Ploskonohý na svědomí, tak se tomu malému smolaři širokým obloukem vyhýbají. Je mi líto. Věř mi, čmuchale, tohle je úžasná zbraň. Ten ubohý malý Ploskonohý je vážně smolař. Dokonce ani pan Schmidschwein se nevyhne smůle, kterou mu přinese. A také Kvakzobák má díky jemu velké problémy. A čmuchal Fred pochopitelně také a hloupé lasičky. Tak tohle si nesmím nechat ujít, to bude jistě hodně veselé. Ano, bude to veselé. Můžete se už těšit na příště. Oh, ano, mám, my si moc se těšíme. Kačátko, ty malé šedé kačátko, ty budeš krásné zakrátko, tak buď na sebe pyšné. Vždyť spoustu kamarádů máš a každý má tě rád. Jsi moudré a silné, zvláštní i pilné. Kačátko, ty malé šedé kačátko,
krásné za krátko. Tak nebuď víc už smutné. Vždyť život není až tak zlý, když někdo má tě rád, jsi moudré a silné, máš srdce. Vezmi